Dneska se opět podíváme na Arm Wrestle Simulator aka Simulator Páky no a v Arm Wrestle Simulatoru byl velký halloweenský update, což samozřejmě všichni, kteří aktivně sledujete moje videjka víte, no a v dnešním videjku si ukážeme, co všechno v tom halloweenském updateu můžete získat, jak získat mega OP pety úplně zadarmo vlastně dvouma klikama no a taky si vysvětlíme, jak celý ten halloweenský update funguje, když se podíváme tady do update logu, tak v update logu vidíte, že je halloweenský update je tady Smash Pumpkins and Defeat Ghost, máme udělat nový questy a najít exkluzivní pety, no a taky je tady, že part 2 bude už ve středu, takže ve středu bude midweek update, který jsem říkal, že by v líkách mohl být a my se ho opravdu dočkáme od prázdnin. První midweek update jsem na něj hodně zvědavý. No a pak jsou taky lepší procenta na takový ty sneky pro pety. Každopádně ty sneky mi pořád přijde, nic nedělají, protože když si tady třeba equipnu, dejme tomu uh, tady mýho Neonixe a ostatní pety si anekvipnu a dáme mu jeden level, tak prostě se mu nic nepřidá, takže Přijde mi, že ty sneky zatím moc nefungujou, ale kdybyste někdo věděl, jak to funguje ty levely a co vám to přidává, tak mi můžete rád vědět jdou do komentářů. Já zatím ty sneky prostě šetřím a uvidíme, jaký to bude, až ty sneky budou něco přidávat a jak to bude vlastně všechno fungovat. No a teď už jdeme na tu nejdůležitější část a to je samozřejmě velký Halloweenský update. Do Halloweenského světa se dostanete ze Space Gymu. Je to tady Halloween event. Pokud máte koupený teleport, tak se tam normálně můžete teleportnout. No a když přijdete do Halloweenského eventu, tak tady vidíte hned na začátku Demon Market, ve kterém si můžete koupit hodně silný pety za hodně candy. A vy ještě samozřejmě nevíte, co je to candy a jak candy získat. Takže candy je ta Halloweenská měna a ukážeme si i, jak ji získat. No a tady ty Halloweenské pety máte tady třeba Ghost Haunted Pumpkinu, která má 53 milionů, jestli vidím správně, což je úplně mega OP a to je jenom v UG, vy si ještě můžete dát do goliat a můžete si tady koupit za 6 milionů candy, no a pak jsou tady i Halloweenský vajíčka, ve kterých je dohromady 16 petů, které se vám zapíšou do indexu, no a samozřejmě to nejsilnější Halloweenský vajíčko má tady tu pumpkinu, na kterou máte vlastně, když vám padne 100% šanci, že tam budete mít best friend 6, 7 a nebo nově 8, pak tady máte třeba tady toho Vizarda, u kterého máte taky pětku, šestku, sedmičku a vlastně všichni tady ty lepší peti v tady těch vajíčkách, tak mají random enchant best friend od čtyřky do osmičky. No a pak tady máme ještě ty ostatní pety, no a vy vlastně ty candies můžete získat dvěma, vlastně třema způsobama. První způsob je ten, že ničíte tady ty dýně a nebo tady ty duchy, no a když je tady ničíte, tak prostě musíte na ně takhle klikat a dostáváte nějaký candy, Občas dostanete hodně, občas dostanete méně. Podle mě je to tím, jak zničíte velkého ducha nebo velkou pumpkinu, ale může se vám taky stát, že vám nepadne nic. No a nebo se vám může stát to, že vám padne fakt hodně vinu. Teď jsem dostal 1,8 o vinu, takže je to docela OP. Bohužel tady ten způsob ničení tady těch halloweenských dýní a nebo tady těch duchů, tak se nedá avkovat. Takže prostě, když to chcete farmit, tak tady musíte běhat a musíte ničit, protože oni se sice spawnují, když je ničíte ale spawnou se na jiných místech. Takže já třeba když zničím tady tu dýni, tak nemůžu tady stát a ničit dál, musím prostě jít na další A nejde to prostě avkovat. takže když to budete farmit, musíte tady bejt, musíte tady běhat A musíte na to klikat Každopádně je ještě jeden další způsob, jak můžete získat tady ty Halloweenské candy A ten způsob je porážet bose Je úplně jedno, jaký bose porazíte, i když já si tady dám třeba Autofight na mafia bose Tak v jednom z osmi fightů by mi měly padnout candy a ze všech bosů padá stejně kendy. To znamená, že já když tady porazím Mafia bose padnou mi z něj candy, tak ty stejný candy nebo podobný dostanu i když uh, porazím bose ve vojdu, takže je úplně jedno v jaký jste fázi, teď jsem našel třeba 183 candy, je úplně jedno v jakým jste světě, ale vždycky za porážení jakýkoliv bosu, tak budete dostávat ty candies, když si teď tady dám udzala, tak prostě když ho porazím a padnou mi ty candies, tak dostanu třeba něco zase kolem 180-200 candies, ta šance je 1 k 8, může se vám stát, že vám z pěti fajtů padne třikrát candy, ale může se vám stát, že vám z 20 fightů nepadne nic, ale mělo by to padat cca, prostě z každého osmého fajtu byste měli dostat candies, no a teď, když teda porazíme tady Udzala a padne u mi candy, tak mi padlo 174, no a zase, kdybych ho fightil dál, tak mi padá další, teď mi padlo 168, co já jsem to tak zkoumal, tak pokud máte VIPčko, tak se podle mě víc vyplatí farmit tady ty bose, nebo prostě jakýkoliv bose, Místo toho abyste v tom halloweenském světě uh, ničili ty uh, dýně a nebo ty duchy protože vám z toho nepadá tolik a prostě trvá to ničení a hlavně to nemůžete avkovat, ale bez VIP si myslím, že je možná trošičku lepší ničit tady ty duchy, protože tam nemáte ten odpočet jedno ale tří vteřinovej. No a kdybyste chtěli plnit tady ty spooky questy, tak vlastně vy tady máte questy, že máte Hedgehog, Wicked Wizarda, Vampire Beta, všechny ty questy se vztahují na tady ty vajíčka a za mě se teda moc nevyplatí ty questy plnit jedině, a když budete prostě otevírat to poslední vajíčko, to je jediný vajíčko, který se vyplatí podle mě otevírat a budete tady mít quest, tak to máte jako takový candy bonusový. No a teď už jdeme na to, jak získat vlastně jednoho z nejlepších petů, nějakého milionového peta, bez toho aniž byste cokoliv farmili, cokoliv dělali, půjdete do storu, Hned potom, co budete ve storu, tak si kliknete tady na kód a pak si sem napíšete candy. Takhle co ano do i. Y a dostanete 20 000 helovinských candy a můžete si otevřít dvakrát to nejlepší vajíčko a já vám říkám, že ty peti jsou brutálně, brutálně OP. Jdem si je ukázat, nastavíme si tady náš tým na lak, pak si tady ve storu aktivujeme poušny na lak a pak si aktivujeme na gold a void. Na to nezapomeňte, no a my můžeme teda otevřít teď kon sedm těch vajíček. Kdyby nám padla tady ta haunted pumpkin, a byl bych mega šťastný, ale budu šťastný za jakýkoliv peta, nejlépe void. Takže jdu otevírat a padnou nám samozřejmě ten druhý nejhorší znovu, znovu, znovu. Ok, teď nám padnou aspoň gold, znovu gold znovu gold a už nemáme další candy. Každopádně, když se podíváte na toho peta, tak on má 1 milion v normální raritě, jo, a ten Void má 2 miliony, takže jak když je tady teď skraftím na no sebe, skraftím je znova, tak mám tady Biga, který má 1,5 milionu a kdybych skraftil tady ty dva Void do Biga, tak má to už možná víc než můj nejsilnější pet a když si udělám pak huge, pak Goliat a udělám si ho třeba do Ghostu nebo do Rainbow, tak budu mít novýho nejsilnějšího peta. Samozřejmě já ty Candies budu hodně farmit, takže vás klasicky čeká nějaká giveaway, no a vy právě hned jak se dostanete do druhého světa, přijdete sem, zadáte tady Candy code do toho shopu, tady do těch kódů, tak můžete mít prostě milionový peta úplně na začátek a já vám říkám, že to vás tak brutálně booste, protože třeba já, když jsem byl v beach tady, tak jsem měl pety, které měly prostě 10 000, 20 000, pak ty 100 000 pety uh, vlastně z těch craftingů, tady z těch blueprintů. No ale vy teď budete mít milionový peta, Takže i pokud začínáte s ARM dostanete se do druhého kace, tak hned běžte farmy ty je to mega, mega OP a hrozně vás to pobustí, hrozně vám to pomůže. No a to by bylo asi tak nějak všechno z toho updateu. Ještě další změna je ta, že uh, vlastně když porazíte bose, tak vám to ukáže, že jste dostali SP, neukazuje vám to takovýto obrovní nesmyslný číslo, takže to je taky skvělá změna. No a my se můžeme těšit teda na středu na další část toho updateu. Možná už tam budeme moc lítat na tom koštěti, jak je líkrutý. Uvidíme, jestli tam nebudou už i ty nový halloweenské ruce. Líkrutý je taky to, že by příští týden měla být možná už trading plaza, takže na to jsem taky hodně zvědavej. No a já děkuji moc všem, že jste dokoukali tady to video až do konce. farněte. Farměte, farměte. Napište mi do komentářů, jak se vám líbí velký halloweenský update. Nezapomeňte, že v popisku je odkaz na náš merch, je tam odkaz na Instagram. Je tam odkaz na Discord, je tam odkaz na Heurejku, kterou když prokliknete, moc mi pomůžete Je tam odkaz na OZU, kdybyste na OZU cokoliv kupovali, vedte to přes ten odkaz, taky by ti moc podpoříte Děkuju moc všem, že koukáte na moje videjka a na moje streamy, podívejte se i na ostatní A zvu vás na další stream nebo na další videjko, tak si nezapomeňte ještě jednou zkontrolovat odběra zvonec Díky za všechno a vidíme se příště, čau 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 čau